A to, co vždycky platí, jsou, jsou dvě věci. A tu první je upřímná a otevřená komunikace. Mluvte s dětmi o penězích. Mluvte s nimi o tom v jejich fázi, které jsou, na úrovni, které jsou, ale nedělejte z peněz tabu. A to je samozřejmě děti se často ptají. Na témata a kolik stálo to auto a kolik vlastně vyděláváme a co to je ta hypotéka, kterou máme na barák a kolik vlastně ten barák stál a kolik vlastně na to splácíme a kolik vlastně vyděláváš tati veněz a tak dál. A tyhle otázky buď můžete zabít Můžete zabít odpovědí typu: A toto to, ti nic není, a o tomhle se nemluví. A to, a, jo, svou to, že toto dítě někde potom vyslepičí, ono samozřejmě to někde vyslepičí, s tím musíte počítat. Takže dávejte jim takový informace, který vám dramaticky nevadí, že se někdo dozví. A například, když se dítě ptá, kolik stál náš barák, tak a, a, to, že to pak někde řekne, a, nebuďte úplně naivní v tom, že si sousedí nedokážou odhadnout, jaká asi tak byla cena vašeho baráku s pozemkem a s bazénem a tak dál. Jo, Stejně tak sousedí ví, kolik asi tak stálo vaše auto jo, a tak dále. Takže jsou věci, o kterých s tím mluvit můžete. Asi téma třeba, kolik přesně bereš, prostě je takový citlivější, tak tam můžete to asi nějak zaobalit, můžete mluvit obecně, můžete mluvit v nějakých řádech. Jo, to není to dítě, asi nepotřebuje nutně přesně vědět, že vaše výplata je 145 tisíc korun. 500 a k tomu máte ještě ročně bonusy a ještě máte dividendu a tak dále, ale možná může být pro ně zajímavá ta úvaha toho, že třeba ten, ten váš příjem se skládá z výplaty, kterou máte za práci ve firmě, z dividendy, kterou dostáváte jako vlastník, z nějakého bonusu, který vyplácíte sobě a dalším zaměstnancům pro to, jak se firmě daří a možná třeba z toho, že pronajímáte nemovitost a možná třeba vám chodí dividendy z akcí, který vlastníte, nebo čerpáte rentu z cených papírů. Ja, to, tohle může být zajímavý, ten multistream vlastně ukázat, může ten příjem se může skládat z různých vlastně směr, směrů a, a, co to přináší, tak Jenom tohle vlastně vám může přinést ta otevřená komunikace, když se neuzavřete před tím tématem peněz a, a před tím, že o tom s těma dětma, dětma mluvit můžete. A mluvte s nima, dokud o tom mají zájem. No a, a tím a druhým a důležitým bodem tak je to, abyste sami byli dobrým příkladem a dobrým příkladem neznamená jenom to, že budete mít hodně peněz ale i to, že vlastně ty děti můžou vidět, jak s nima hospodaříte, jak to doma vlastně řešíte, jo, jestli máte jeden společný účet, nebo máte vy s manželkou každý svůj účet, rozdělujete si nějakým způsobem výdaje, jak to děláte, jak o tom přemýšlíte, jak se spolu bavíte o penězích, to být dobrým příkladem nestojí jenom na tom, že si s dětma máte sednout a říct jim, hele máma to dělá takhle, já to dělám takhle. Ale je to i o tom, že ty děti vidí, jestli se hádáte okolo peněz, jestli když jedete na dovolenou, tak jestli jste ochotný, když to jako řeknu, hloupě možná, tak jestli jste ochotný pustit nějaký chlup, to znamená, jestli jako můžete si dovolit, když prostě máte tu firmu a daří se vám, a tak jestli si můžete dovolit jít do pěkný hotelu, jestli a, můžete chodit na večeře, nebo jestli, dneška vzpomínám, jak mi klient jeden z našich velkých klientů, který má majetek v desítkách milionů vyprávil, jak si do Chorvatska vždycky zavařejí ty jídla dopředu a nabalí tu autoledničku a, a do hospody tam nechodí, protože to je drahý, no tak k čemu pak ty peníze jsou a co to dítě učíme. On to dneska už teda dělá jinak. <laughs> a po, poučil se a po těch letech, co spolu děláme, tak vždycky už jak jako osla, radostně os, oznamuje, co co teda, kde, kde teda byli a že už teda tu, tu ledničku naplní vždycky jenom pivama, protože ty pít, chorvatský piva pít nebude. Jo, ale že už do té restaurace teda chodějí a, a že si koupili jako elektrokolo a tak dá, tak, tak to si myslím, že k tomu patří. To dítě se dívá na to a sleduje, jestli vám vlastně ty peníze taky do toho života nějakou radost přinášejí. A věřte tomu, že oni pak přemýšlejí nad tím, jestli, jestli, ty peníze taky vlastně sami chtějí. Jo? jestli je to tak, že si řeknou fajn a vidím, že táta třeba tvrdě pracuje, že je v práci hodně, no ale taky vidím, že můžeme si spolu potom užít dovolenou ne jednou ročně v létě na den, ale že třeba jdeme na tu dovolenou čtyřikrát ročně a že se nám tam věnuje a že si díky tomu můžeme udělat radost prostě z radou věcí nebo jet na místa, kde kam se třeba jen tak nikdo nepodívá a tak dál a, a to, nebavme se o tom, že musíte žít jako snobsky, nebo že máte ty peníze rávat jako na odiv. Jo? To je další věc, na kterou přemýšlejte nad tím samozřejmě, jak to dítě tohle vnímá. Jestli prostě je důžitý, a jestli má, jako potom posuzuje ostatní lidi podle toho, jak jsou oblečený a co mají, nebo jestli ho vedete k tomu, že jsou tady jiné hodnoty, které jsou důležitý, než to, kolik má někdo peněz. Ale když už ty peníze máte, tak jestli dokážete nějak rozumně užít, aniž by to byla ta... Jak se říká, plně snobárná. Jestli dokážete ty peníze taky pustit a třeba s nima někomu pomoct a být příkladem v tom směru, tak tohle je podle mě důžitý. Jo, Aby peníze ve vaší rodině byly zdrojem radosti, potěšení jo, a, a aby nebyly samozřejmě tou nejdůležitější věcí taky, aby se všechno točilo jenom kolem, kolem peněz. Já sám si vzpomínám, že když jsem vyrůstal, tak jsme byli tři sourozenci a zase tak moc peněz jsme neměli. Těžko hodnotit, jestli byl člověk chudej nebo bohatý, ale úplně jako jsme na nějaké vyskakování neměli. A musím říct, že ty peníze byly občas jako tématem nějakých domácích diskuzí, které pro nás jako pro děti byly takový jako stresující. Tak pokud těch peněz máte dost, tak tohle můžete vynechat. Ale pozor, ty diskuze můžou často být nepříjemný a přicházet, i když pak řešíte, že jich je moc a právě se dohadujete věci s tím spojený. Takže pozor na to, co ty děti vidí a jaký příklad jim v tom, v tom směru dáváte. Protože dobrý příklad je to nejlepší, co jim můžete dát.